My se s tím zabloudili jsme. To je hloupost. Dodržovali jsme přesně královy pokyny. Co tož bleptal? Běžte do nejhlubší části lesa. Jo. S hrozivými stromy a děsivými větvemi. Souhlasí. A tohle křoví vypadá jak Halina Pavlovská. Prošli jsme kolem už nejmín třikrát. Hele, to ty jsi nechtěl stavět a ptát se na cestu. Pezu.